Čau, my jsme kapela Jaxi Taxi a chtěli bychom popřát skupině Tlustá Berta, našim kamarádům, aby se jejich nové CDčko líbilo zejména jim, jejich fanouškům a všem, kterým se líbit má, aby jim dělalo hodně radosti a všem, kteří to poslouchají, tak prostě ať přinese spoustu dobrý nálady a radosti. Takže mějte se krásně a poslouchejte Tlustou Bertu a jejich nový aktuální CD. Pařmeni, zdravím všechny z Tlustý Berty a přeju vám hodně štěstí a hlavně hodně sil s novým albem Agent Smůla 07. Věřím, že vám se smůla na paty lepit nebude, protože jste banda lidí, kteří dělají muziku srdcem a za to jsem strašně rád. Vidíte, hoši, jak si kvůli vám nechávám narůst dlouhý vlasy, tak takhle dlouhej budu rozhodně i brzy. S váma všema, až spolu zapaříme. Užijte si pivní slavnosti a hlavně si užijte svoje nový album, na který se i já strašně moc těším a věřím, že i všichni z rádia Kiss Jižní Čechy. Tak doufám, že si ho brzy pustíme třeba u nás na Kissu a každopádně i nějaký váš nový single dáme do Kiss Parády Top 20. Za celý tým Kiss Jižní Čechy vás zdraví Basslicker. Ahoj, Tlustá Berta forever! Čau, my jsme Alkohol plus Tomáš Zádleje. Čau. Zdravíme Tlustou Bertu a to CDčko, který vydáváte, tak se vám to podaří. Držíme vám palce. Na zdraví! Ahoj, ahoj, zdravím všechny tlustý kluky. Pardon, takhle ne. Ahoj, ahoj, tady Luboš Pospíšil a zdravím kluky z Tlustý Berty. Dozvěděl jsem se, že jste natočili nový CD, takže to je dobře. A protože jste určitě hodně pracovali, tak jste ho udělali dobře. Tak to je ještě lepší. No a protože vaši příznivci určitě se už na ně těší, kdy si ho přehrajou a samozřejmě bude se jim líbit a to je to nejdůležitější, protože pro koho to děláme? Pro ty lidi, kteří to chtějí. No a protože myslím, že je dneska 6. září, tak určitě už slavíte, tak já budu slavit s váma, protože já mám totiž dnes narozky. Takže mějte se fajn a až se potkáme, tak to oslavíme ještě jednou a hodně úspěchu. Luboš, čau. Čau přátelé a kamarádi Tlusté Berty, tady je Radek Ron z kapely Crazon, moc vás zdravím, přeju vám hodně zdaru, štěstí a úspěchu při vydání novýmu CDčka a nehudlajtě. Ahoj, my jsme Rybičky 48 a přejeme hodně štěstí a zdraví novému CDčku Tlusté Berty, kde jsme se mimochodem také objevili. Ahoj. Ahoj. Ahoj, já jsem Honza Bělonek z kapely 7 a chci vám i za kluky popřát co nejvíce prodaných nových CDček, aby se vám stále tak dařilo. Máte úžasné fanoušky a to je to nejlepší ocenění, který kapela dneska může mít, tak ať to šlape.